Hokejová VSM liga konečně vypukla. Ve středu započali zubři nový ročník druhé nejvyšší soutěže na ledě Třebíče, odkud si ale body po prohře 3-5 nedovezli. V páteční podvečer se pak poprvé představili domácím fanouškům v duelu proti nepříliš atraktivnímu Mostu. Zhruba 1800 diváků sledovalo pomalý rozjezd. První třetina nenabídla prakticky žádné větší příležitosti. Ve druhé se už postupně se rozjíždějící modrožlutí dostávali do více šancí. Jednu z nich vedoucí gól dokázal ve 32. minutě přetavit do stálek jemnou tečí Palovy rány od modré. Ve třetí třetině už ale Meo naplno rozjel svůj gólostroj. Pět minut po jejím začátku zvýšil na dvougólový rozdíl dělovkou od modré Jakub Ferenc. Jen o minutu později si pak v přesilovce připsal druhý gól zápasu kanonýr do stálek. Jemuž se prozatím do hvězdami nabitého týmu brněnské Komety probojovat nepodařilo. V 50. minutě obešel gojš mosteckého brankáře Pince, přihrál Popelkovi a ten bez problémů zvýšil do odkryté sítě na 4-0. Čisté konto ale strážce Přerov svatyně Horčička neudržel. Pět minut před koncem se o čestný zápis hostů postaral Rod. Přerov pak dostal další šanci na zvýšení po faulu na Sikoru, ten však trestné střílení neproměnil. Skóre se ale ještě jednou měnilo. 10 sekund před závěrečnou sirénou zvýšil na konečných 5-1 Roman Pšurný. Přerov tak získal první 3 body do tabulky. Svá premiérová prvoligová utkání zažívá nováček v dresu se zubrem na hrudi, novojičínský Jakub Ižacký. Je to úžasné, je to rychlé, nedá se to vůbec srovnat s druhou ligou, je to všechno, prostě jsou tady zkušení hráči a je to vidět a já jsem za to rád, že jsem tady a že můžu hrát za Přerov. Další zápas hrají zubři dnes na ledě nepříjemné Kadaně. Doma se pak ukáží ve středu od 6 hodin proti nováčkovi ligy Frýdku Místku.